Dobrý den, já vás vítám u dalšího dílu seriálu Dominik a Flipchart. Mé jméno je Dominik Ženatý, jsem ředitelem realitní kanceláře Doma realitní makléři a dnes bych vám rád představil 10 knih, které stojí za to si přečíst. Co by to bylo za video o podnikání, kdyby první knihou nebyla známá kniha Roberta Kiyosakiho Bohatý táta, chudý táta? Tu jste už ale všichni četli, tak o té dnes řeč nebude. Mojí oblíbenou knížkou, kterou si rád občas přečtu znova, je kniha Konec prokrastinace od Petra Ludwiga. Myslím si, že kniha, o které se toho také hodně namluvilo, ale myslím si, že zejména v současné době je to kniha, která vám pomůže najít odpověď na tu otázku, jak je možné, že některé úkoly se vám dokončují snadno a některé se vám dokončují tak jakoby těžce nebo složitě. Knížka je to poměrně krátká, přečtete ji jedním dechem a najdete v ní spoustu užitečných rad. Ivo Toman je velmi plodný autor, co se týče knih, audioknih, přednášek, různých nahrávek a určitě je to autor, kterého stojí za to číst. Co se týče osobního rozvoje, napsal toho opravdu hodně a měl-li bych vytáhnout do tohohle přehledu jednu knihu, pak je to právě Debordelizace hlavy, a s jejím podtitulem Z primitivněte k úspěchu. Je to hezký návod na to, jak ze složitých věcí udělat jednoduché věci a jak i ty věci, které na první pohled vám připadají složité, komplexní, mohou být vlastně hrozně jednoduché. Tak se nebojte a přečtěte si tu knížku, vymeďte z hlavy veškerý bordel. V dnešní době se hodně bavíme o vytváření obsahu, videí, fotek, textů. Austin Kleon napsal 3 knihy právě na téma tvorby obsahu. První z nich, Krať jako umělec, knížka, kterou určitě doporučuji. I lidé, kteří neradi čtou motivační knihy a knihy o osobním rozvoji, tak ji zvládli přečíst za 2 hodiny. Je tam 10 jednoduchých i hned použitelných tipů, jak přistoupit kreativně právě ke tvorbě obsahu, ať už jsou to texty, fotky, videa, prostě jakýkoliv obsah, který potřebujete. Naučíte se ho vytvářet tak, aby zaujal i v dnešní digitální době, v dnešní době přehlcené právě tím obsahem a udělal z vás toho pravého umělce. Další knihou, kterou doporučuji k přečtení, je nejnovější kniha Honzy Markela s názvem Nezastavitelný růst. Je to knížka, jak název napovídá, o nezastavitelném růstu. Poskytne vám jednoduché návody na to, jak vylepšit jednotlivé části vaší osobnosti, jak vylepšit prostředí kolem vás a jak vše podmínit tomu, abyste zítra byli o něco lepší, než jste dneska. A nebojte, ukáže vám to na velmi jednoduchých krocích, které zvládnete i hned aplikovat. S další knížkou si uděláme krátkou odbočku směrem k managementu. Pro ty z vás, kteří řídí firmu, případně nějaký tým, určitě doporučuji knihu Minutový manažer. Na krátkém, jednoduchém příběhu velmi hezky vykresluje použití minutových cílů, minutové pochvaly a minutového pokárání jako krásného nástroje mikromanagementu a určitě se vám bude hodit v případě, že budete právě komunikovat se svým týmem. A dá se to použít i v online době. Druhou velmi pěknou knížkou na manažerské téma je knížka Tajemství týmů, opět psaná jednoduchým příběhem, plná praktických rad, co do svých týmů zakomponovat, jaké nástroje používat, čemu se naopak vyvarovat a jak udělat celou tu týmovou práci o něco hezčí, o něco zábavnější. Skvělou knížkou pro každého obchodníka, pro každého podnikatele je Business etiketa a komunikace od Ladislava Špačka. Zhrnuje nejenom to, jakým způsobem vypadat, ale také jakým způsobem se chovat na obchodních jednáních, na společenských akcích, v různých situacích, kam se dostáváme během toho našeho biznisu, během toho našeho podnikání. A většina věcí, která je v té knize, se dá využít i dnes. Máte-li online schůzku, i zde je dobré dodržovat etiketu, i zde je dobré mít určitá pravidla slušné komunikace. Výčet knih zakončím 2 knížkama pro realitní makléře. Jednou z nich je The Millionaire Real Estate Agent, napsaná Gary Kellerem. Je to kniha, která popisuje způsob, jakým se z makléře stane úspěšný makléř,
co je proto potřeba, jakým způsobem to funguje a na příbězích mnoha úspěšných amerických makléřů popisuje konkrétní způsoby, jakým toho dosáhnout. Kniha je v dostání i v české verzi. Druhou knížkou pro makléře je kniha newyorského realitního makléře Ryana Serhanta, kniha s názvem Sell It Like a Serhant. Je to kniha, která krásně popisuje velmi jednoduše a velmi výstižně způsoby, kterým právě Ryan Serhant podniká, jak se to stalo, že se dostal mezi špičku amerických makléřů a jakým způsobem to my můžeme využít pro naše podnikání. Za mě osobně doposud nejlepší kniha na téma realitního biznesu, která byla napsaná. No a abychom si od toho všeho osobního rozvoje taky občas odpočali, doporučuji krásnou knížku 200 typů pro jachtaře. Pro všechny, kteří máte rádi lodě, máte rádi moře, krásná přehledná kniha vysvětlující 200 různých oblastí, popisující spoustu věcí, které se vám na moři mohou stát, tak tu přečtete rozhodně jedním dechem. Dnešní téma je 10 knih, co stojí za to přečíst. Rád bych s odkazem právě na konec prokrastinace zmínil, že důležité je to přečíst. Knihu si nestačí pouze koupit, knihu pouze nestačí začít číst. Musíte ji také dočíst a pak ty věci, které jsou v ní, převést právě do vaší praxe. To je ode mě pro dnešek všechno. Věřím, že knížky, které jsem vám představil, vám pomohou ve vašem životě, ať už osobním nebo pracovním. A budu se těšit u dalšího dílu série Dominik a Flipchart.